Co všechno americká vláda opravdu ví o UFO? A jak daleko je ochotná zajít, aby utajila pravdu? V roce 1948 padá k zemi ohnivá koule poblíž Laredo v Texasu, jižně od mexické hranice. Americká armáda vysílá tajnou misi do Mexika, aby objekt získala. Prý šlo o experimentální letoun, ale mnozí experti věří, že šlo o UFO. Co v poušti opravdu spadlo k zemi? A co je utajováno před veřejností? Připojte se k nám při odhalování šokujících tajemství Loreidského pádu. Prima uvádí odhalení mimozemské spisy, Loreidský incident. Upoutali zájem celého světa tajné spisy popisující veškeré údaje o UFO a po desetiletí chráněné před celým národem jsou nyní přístupné veřejnosti. A my se chystáme odhalit pravdu těchto tajných dokumentů. Ukážeme vám, co před námi vláda skrývá. Odhalení mimozemské spisy. Odkrýváme ta největší tajemství na planetě Zemi. Hranice mezi Spojenými státy a Mexikem se táhne přes 3000 kilometrů. Většinu zabírá pouštní krajina. Přesto jde o nejaktivnější pustinu na světě. Projde tudy každý rok 300 milionů lidí. Také je známá díky pozorování UFO. A obzvláště v jednom konkrétním městě na americké straně. Laredo v Texasu. V roce 2013 vydala Laredská komunita zkoumající paranormální jevy zprávu o nedávném nárůstu aktivity UFO. Pracovníci ropných vrtů zahlédli na obloze sérii podivných oranžových disků. Místní rancher hlásí tu samou věc. Obyvatelé pořídili fotografie pomocí detektorů pohybu, které spustily objekty nad jejich farmami. Zářivé objekty, popsané jako letky UFO, byly spatřeny i za denního světla. Co ale za těmito událostmi stojí? Co přitahuje UFO sem k hranicím? Odpověď může ležet v desetiletí starém incidentu, který údajně zahájil jeden z největších krycích příběhů vlády v historii USA. Odhalený spis Laredská havárie. Laredo v Texasu, 7. července 1948. Zemskou atmosférou se řítí ohnivá koule rychlostí téměř 3000 km za hodinu. Proletí přes texaskou oblohu, kde se tento údajný meteor snaží sledovat dva letouny amerického letectva. Americké radary zaznamenávají neidentifikovatelný objekt, který se vysokou rychlostí řítí k malému městečku. UFO ale Laredo mine a zřítí se k zemi jižně od hranic. K vyšetřování je povolán jeden z nejvýznamnějších amerických velitelů. Státní tajemník George Marshall okamžitě sám kontaktuje mexickou vládu a získává pro malou skupinu povolení přejít přes hranici a vyzvednout speciální testovací letoun, který se zřítil. Je neslýchané, že by vláda povolila vojákům jiného státu vstup za svou hranici, byť na záchrannou misi. Přesto s tím mexická vláda souhlasí. Po příchodu na místo činu armáda údajně nachází letoun, který se nepodobá ničemu pozemskému. Stříbrný disk téměř 6 metrů v průměru, vyrobený ze zdánlivě nezničitelné kovové slitiny. Co je zač? A odkud se tu vzal? Jen o 900 kilometrů severně se nachází testovací zařízení White Sands, tajná výzkumná základna letectva. 3 měsíce před incidentem v Laredu tvrdila skupina vědců, že spatřila obří UFO ve tvaru disku, jak provádí náhlé a rychlé pohyby nad základnou. UFO zmizelo a jeho pozorování nebylo nijak vysvětleno. Mohl být zřícený laredský objekt experimentálním letounem z testovacího zařízení White Sands? A nebo je jeho původ mimozemský? George Marshall není u setkání s UFO nováčkem. Osobně dohlížel na největší událost s UFO v americké historii. K bitvě o Los Angeles došlo v noci 19. února roku 1942. Najednou se nad pobřežím jižní Kalifornie rozezněly protiletecké sirény. Rozzářily se reflektory. A uprostřed světla reflektorů se objevil divný objekt.
kolem kterého vybuchovala munice. Co to bylo za objekt, na který stříleli? Byl to japonský bombardér? Pokud by to byl japonský bombardér, proč ho naše protiletadlové střely nemohly trefit? UFO údajně spatřili tisíce svědků. George Marshall ale popírá jakoukoliv UFO aktivitu. Posílá ale soukromou zprávu Franklinu D. Rooseveltovi, která obsahuje šokující odhalení. V otázce napadení Los Angeles došlo velitelství k závěru, že letouny ostřelované armádou nebyly ve skutečnosti pozemské. A podle zdrojů z tajné výzvědné služby jsou s největší pravděpodobností mimozemského původu. Vysvětlení armády, že se jednalo o balón nebo balón na měření počasí mimo svůj kurz, nedává smysl. A ani po 60 letech stále nemáme vysvětlení. Marshall ví, že přechod přes hranice půjde zakrýt daleko hůře než incident z dob války. Čeká nás vrak s Loreidou. Odhaluje neobyčejný objev. Objev, pro jehož utajení by prý byl Marshall ochotný udělat cokoliv. Sledujete odhalení mimozemské spisy. Odkrýváme ta největší tajemství na planetě Zemi. Rok 1948. Podivný objekt padá k zemi jižně od hranice s Mexikem, nedaleko města Laredo v Texasu. Státní tajemník George Marshall získává od mexických úřadů povolení k jeho vyzvednutí. Vyslaný tým začíná objekt rozebírat. Kov se zdá téměř nezničitelný. I přes žár plamenů svářeček. K prolomení trupu musí vojáci použít karbidové a diamantové vrtáky. A to, co najdou uvnitř, je šokuje. Silně popálené tělo pilota UFO. Svědkové popisují tělo jako na první pohled mimozemské. Je přes metr vysoké, ruce mají jen 4 prsty podobné drápům. Tvar a velikost hlavy jsou podobné člověku. Rozhodně ale o člověka nejde. Aby se novinky o nálezu nerozšířily, Marshall bleskově jedná. Rychle umlčeli těch pár lidí, kteří byli s vrakem spojeni a kteří ho viděli. Byli donuceni říkat úplně jiný příběh a zbytek pak kompletně zahladit. Údajně jde už o třetí událost, při které se Marshall aktivně podílel na zakrytí důkazů o mimozemšťanech. O rok dříve koordinoval vyzvednutí jednoho z nejkontroverznějších letounů, jaké kdy na zem spadly. Odhalený spis, Roswellský incident. Roswell, Nové Mexiko, 7. července 1947. Poblíž malého města na americkém jihozápadě padá podivný objekt. Na místo vyrážejí vojáci z Roswellské základny. Civilní svědkové sem ale dorazili první. Objekt je odvezen a z místa dopadu odnáší něco, co vypadá jako těla mimozemských bytostí. Velení nad operací přebírá George Marshall. I když příběh o pádu UFO unikl na veřejnost, objevuje se znovu krycí verze. Podle oficiální verze se znovu nejedná o nic jiného, než o balón měřící počasí. Nejde ale o jedinou podobnost. Velikost a tvar tvora objeveného na místě havárie v Laredo se v zásadě podobá opici. Po druhé světové válce během začátků amerického vesmírného programu používali Američané ve svých experimentálních strojích k testům makaky, často s osudovými následky. A pouhých 6 dnů před pádem UFO u Loreida vysílá testovací zařízení White Sands do vesmíru opici v raketě V2, prvního primáta ve vesmíru. Tuto opici ale u Loreida nenašli. Vrátila se na Zem ten samý den po 6 minutách a 60 kilometrech letu. Během letu se udusila. NASA důrazně zamítá jakoukoliv spojitost mezi UFO a experimenty s opicemi v kosmu. Jistý fotograf ale tvrdí, že byl přítomný při pitvě popálené bytosti v roce 1948. A pitva tehdy potvrdila, že tělo nepochází z tohoto světa. O rok dříve, v roce 1947, byly po havárii v Roswellu nalezeny minimálně 4 mimozemské bytosti. Odpovídali stejnému fyziologickému profilu jako mimozemšťan z Loreida.
Později začnou být známí jako šedí, mimozemská rasa, která bude spojována s více děsivými únosy než jakákoliv jiná. Situace se stupňuje. Za méně než rok se odehrály dva konflikty s šedými vetřelci. Čelí snad Amerika invazi šedých? A pokud ano, co s tím hodlá vláda udělat? Podle hlášení zakládá Marshall zvláštní jednotku, která má vyšetřovat nárůst mimozemské aktivity. Tato skupina je později známa jako Majestátní dvanáctka, jedna z nejvíce utajovaných skupin v historii vlády. Majestátní dvanáctka má kontrolovat utajení pádů všech UFO a poté jejich získání. V té době je jejich pohyb i výzkum považován za supertajný, dokonce i mimo dosah prezidenta. V průběhu 50. let docházelo podle odborníků k využívání mimozemské technologie získané ze slavných UFO incidentů, jako byl ten v Roswellu a Loreidu. Mnozí ufologové ale věří, že nejděsivějším tajemstvím Majestátní dvanáctky je komunikace s mimozemšťany. O 10 let později Marshall odstupuje jako tajemník ministerstva obrany. Prezidentem se stává Dwight D. Eisenhower a Majestátní dvanáctka zahajuje kontakt s šedými mimozemšťany. Údajně je dojednáno setkání mezi šedými a prezidentem Eisenhowerem, aby byl probrán mír mezi světy. Dojde k setkání. Podle všeho v roce 1957 na Halomanově letecké základně. A to se šedými. A na tom setkání se údajně podepsala jistá smlouva, podle které by si mohli vzít nějaké lidi na experimenty, ale museli by je bezpečně vrátit. Výměnou za to by nám šedí předali nějakou technologii. O co požádal Eisenhower šedé mimozemšťany, se kterými se setkal? O co požádali oni na oplátku? Čeká nás, odhalíme šokující detaily Eisenhowerovy dohody a fotografii, jež unikla na veřejnost a ohrozila největší mimozemskou konspiraci v historii. Sledujete odhalení mimozemské spisy. Odkrýváme ta největší tajemství na planetě Zemi. Rok 1948, UFO padá poblíž Loreidou v Texasu, přesně rok po podobném incidentu u Roswellu v Novém Mexiku. Podle svědectví se v obou incidentech objevil stejný agresivní mimozemský druh – šedí. Události údajně donutí prezidenta Dwighta D. Eisenhowera setkat se tváří v tvář se zástupcem šedých na Halomanově letecké základně. Domnělí svědkové této události tvrdí, že Eisenhowera si vyžádali přímo mimozemšťané kvůli nějaké dohodě. Setkání se odehrálo na Halomanově letecké základně v Novém Mexiku, kde došlo k dohodě. Jedna z typických představ popisuje šedé s velkými hlavami a protáhlýma očima ve tvaru mandle a velkými úzkými ústy. Tenhle příběh zní nanejvýš podivně, ale existují 3 svědci této události. Výsledná dohoda může ovlivnit osud lidské rasy. Bývá nazývána jako Grijecká úmluva. Odhalený spis Grijecká úmluva. Experti věří, že tato dohoda dává Spojeným státům přístup k technologii šedých. Výměnou za právo na únosy a experimenty s lidmi. S podmínkou, že budou vráceni nezranění. Zdá se téměř nepředstavitelné, že by americký prezident nabídl mimozemské rase své vlastní občany. Ale znovu se objevuje možný důkaz o existenci šedých v roce 1978. Přichází ve formě tajemné fotografie, která doráží do kanceláře vyšetřovatele UFO, pracujícího pro Centrum hodnocení a výzkumu anomálií Marsen. V dopisu jistý fotograf tvrdí, že jde o tělo mimozemšťana, získané z místa havárie v Loreidou. Fotograf popisuje detaily havárie z roku 1948, vysvětluje i proces odvezení objektu, zapojení státního tajemníka Marshalla i jak fotografie vyvolával pod dohledem ozbrojené stráže v noci v testovacím zařízení White Sands.
Také tvrdí, že se mu podařilo propašovat dalších 40 negativů, dokumentujících pitvu a vyzvednutí letounu u Loreidou. Marsen odesílá negativy k analýze profesionální fotografické firmě. Obrázek humanoidního těla s velkou hlavou a malým tělem je označen za pravý. To vede k jeho přezdívce – rajčatový muž. Fotografie poslané do Marsen přichází s varováním. Jejich vlastnictví může přinést centru nevítanou pozornost tajné vládní organizace. Mohla by touto vládní organizací být supertajná majestátní dvanáctka? A je v nebezpečí každý, kdo ohrožuje vymyšlené vládní krytí? A ujišťuji vás, že tito lidé zprávy v tisku nevítali. Všechno bylo klasifikováno jako nejvyšší utajení. A pokud jste jednali na takovéto úrovni a rozhodli jste se jít za New York Times, byla velká šance, že vaše auto, ani vy, nedojedete na dálnici. Takže šlo o vážnou věc. Marsen zahajuje své vlastní vyšetřování, aby zjistilo identitu fotografa. Doufá, že ho přesvědčí ukázat dalších 40 negativů z místa havárie a pitvy. Vyšetřování odhalí několik falešných jmen, adres i poštovních schránek. Každé možné vodítko dovádí vyšetřovatele do slepé uličky. Člen centra Marsen publikuje o identitě fotografa toto vyjádření. Víme, že se nejspíš jedná o člověka z vojenských kruhů, který se obává možného trestu za své prohřešky v této věci a dělá vše proto, aby zůstal anonymní. Do dnešního dne zůstává identita loreidského fotografa neznámá. Ale co vzešlo z Eisenhowerovy dohody s šedými? Čeká nás. Odhalíme šokující zprávy, které značí o ukončení Grietské úmluvy a zahájení děsivé nové vlny únosů. Sledujete odhalení mimozemské spisy. Odkrýváme ta největší tajemství na planetě Zemi. Loreidou, Texas, 1948. Na první pohled mimozemská loď se řítí k Zemi. Fotografie naznačují, že pilotem byl šedý mimozemšťan. Jedná se o stejný agresivní druh, jaký nacházejí po havárii v Roswellu v roce 1947. A stejný druh, se kterým v roce 1957 podepisuje prezident Eisenhower Grietskou úmluvu. Dohodu, která poskytla americké armádě pokročilou technologii výměnou za povolení experimentů na lidech. Ale kdo může říct, že splnili svou část dohody? Chtěli experimentovat na lidských bytostech ve Spojených státech výměnou za technologii, ale tak trochu se to vymklo kontrole a oni začali unášet miliony lidí. V roce 2012 beze stopy zmizelo více než milion Američanů. Šokujících 2300 lidí za den. V Mexiku toto číslo dosáhlo více než 25 tisíc. Většinu už nikdy nikdo neviděl. Byly události v Roswellu a Loreidou jen průzkumnými misemi šedých mimozemšťanů. Experti věří, že naše tajné vojenské skladiště ukrývají neznámý počet mimozemských těl. Z Roswellu, Loreidou a jiných míst. Mohly by tyto masové únosy být formou mimozemské odplaty? Stovka zmizelých lidí výměnou za každého z nich? A pokud ano, je teď lidská rasa odkázána na milost mimozemského vládce? Odhalení. Mimozemské spisy. Odkrýváme ta největší tajemství na planetě Zemi. Ve studiu Wind vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2014.